Takzvané vytrácení šky. Tak jsou to křeba krásná. Tady nebudeš už tu druhou? Teď tím ne, tak jen to přesně. Teď tím toč prostě tím kolem. Teď tím velkým kolem toč. Takhle. A i 17. výsadkář je ve zdraví na zemi, takže to bylo úvodní vystoupení výsadkářů armády České republiky. Paráda, umí to, chlapi.